Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa a pokud si z vás někdo vzpomíná a viděl můj tutoriál na to, jak udělat Minecraft server, už jsem dělal 3 tutoriály, v jednom jsem vás učil, jak udělat server přes Server Pro a v dalším jsem vlastně udělal reupload toho videa, protože Server Pro trošku pozměnili a dalším jsem vás učil, jak udělat server přes LAN. Měli jste tady spoustu dotazů, tak jsem se rovnou rozhodl udělat další video, další tutoriál, kde vás ale naučím, jak udělat server nezávisle na nějakém Server Pro. Není to přes žádné Server Pro, přes žádný Aternos, přes žádnou stránku to není. Uděláte to čistě na vašem kompu a musím uznat, že to je zatím nejlepší způsob Minecraft serveru, které jsem kdy dělal. Pokud se vám video bude líbit, určitě nezapomeňte zanechat like, odběr, koment a sdílejte to ostatním kamarádům, aby si také mohli zařídit server zadarmo. Ještě pro začátek tak vám tady odpovím na nějaké otázky. Hodně lidí tady píše, že jim to, že file to verify username. Co jsem si různě četl, tak jako fail to log login, ještě tady píše někomu, ale to file to verify username tady píše docela dost lidí. Jako takhle, já jsem si s tím zase až tak moc nesetkal, ale opravdu, co jsem si pročítal na internetu, tak může být problém jednoduchý v tom, že vlastně třeba v tom Server Pro tam máte zapli online mod, máte online mod true. Když ho zkusíte dát na false, tak by to mělo už, tak byste tím pádem měli vypnout online mod, co znamená, že máte varas účet. Když tak mi napište, pokud se vám dostává, i když máte normálně klasicky koupený Minecraft. Pokusíme se to když tak vyřešit, ale nejlíp to vyřešíte tím, když zajdete na náš Discord. Tam mi můžete zapnout sdílení a normálně můžeme cokoliv vyřešit, pořešit. A pokud měl ještě někdo dotazy na Server Pro, tak pokud se tady na server.pro přihlásíte vpravo nahoře login, a ještě tady server nemáte nebo máte, tak si můžete vymazat a dát si tady select plan free server, jo, když si tady dáte Minecraft, což předpokládám, že Minecraft krom Minecraft Bedrocku a Terrarie hraje asi nejvíc lidí, tady je víceméně jedno, jestli se dáte Kanadu nebo Francii, tady víceméně to všechno můžete nechat a napíšete si tu třeba 321 nebo cokoliv tady a dáte si I understand, i když dobře, tak dáme zkouska. Start server a už vlastně váš server poběží. Teď už váš server běží a expiruje za 59 minut. Aby se vám to neodstranilo nebo nevyplo po té jedné hodině, tak vždycky tady musíte dávat renew a pak se vám to renewne a zase to máte na dalších 60 minut. Je to takhle u těch free serverů, přes server pro bohužel. Pokud chcete, tak si tady můžete zaplatit server přibližně za 5 dolarů. Jako mám zkušenosti dobré se Server Pro, ale už to pak není zdarma, není to pointem tady tohle z toho videa. Ale můžete s tím docela dost jako vyžít s tady tímhle svým serverem, myslím, že na Vanilla 1.21.1, pokud se nepletu, dáte si tady Configuration tady. Když si dáte Configuration, tak tady už teďka fakt ponovím. Možná, že můžete dát Spigot, ne, nemůžete. Nemůžete dát Spigot Vanilla a Vanilla se nedá změnit verze, že? Nedá. Bohužel udělal server pro, že se nedá změnit bohužel verze a nedá se změnit ani typ toho serveru. Sám tomu nerozumím, ale už to tak opravdu bude. Takže jediné, co server pro v tuto chvíli nabízí, je nejnovější verzi Minecraftu na Vanille na 1GB serveru. Což i tak je slušné, když pro někoho, kdo nehraje Minecraft až zas tak často a sem tam si chce zahrát nejnovější survival. Ale stále co disponuje, tak si tady můžete nahrát vlastní složku se serverem, nebo vlastní složku s nějakou mapou a pak si můžete zpětně i stáhnout. Jo? Tady si můžete normálně stáhnout tu mapu, co tam hrajete, download a nahrát si to můžete tím, že si tady cvaknete na upload. Nahrajte tam normálně v zipu vaši mapu. Samozřejmě, když vám to vyprší ten server, tak se vám to hned nesmaže, ale máte nějakou dobu na to, abyste si když tak buď to prodloužili, což si myslím, že se už teďka v tuto chvíli nedá, jenom když si zaplatíte, ale když si smažete ten server, stáhnete si mapu a dáte si to když tak na nový server zase jindy, tak to v pohodě půjde. A já vám teďka ukážu, co budete potřebovat, abyste hostovali svůj Minecraft server na svém vlastním počítači. Na téhle stránce GetBookit si můžete vybrat třeba Vanillu a tady už si najdete co chcete stáhnout za Minecraft verzi. Můžeme si tady třeba stáhnout Vanillu 1.16.5, což 1.16.5 hrajeme asi nejčastěji ze všech, mělo by vám to fungovat na všechny servery, jak na Vanillu, na Spigot, na Craftbacky. Potom co se vám to stáhne, tak si to dáte do libovolné složky.
Doporučuju takto dát do nové složky, protože tady budete mít více souborů, cvaknout tady na nový a potom na ten textový dokument. Textový dokument si nemusíte nějak nazývat, když se ho rozkliknete, tak si tam napíšete to, co vám napíšu do popisku videa. A tady jednoduché jenom pozor, tady to 4G znamená, kolika těch gigabajtový server chcete, aspoň takhle jsem to já vždycky měl, že to mi to fungovalo, že když jsem tam měl 1G, tak to bylo jiné, bylo to pomalejší, než když tam mám třeba 4 nebo 5GB server. A tady tohleto server.jar, to znamená, jak si nazvete tady ten server, tak tady tenhle ten server, kdybych tady měl burger místo serveru, tak tady napíšu burger.jar. Tak, pak si dáme uložit jako a nazvete si to start.bat a tady všechny soubory. Tutoriál, uložíte si to tam, kde máte ten server a pak si dáte start toho serveru. Cvaknete si na to a během chvilky se vám tam postupně budou vytvářet nějaké blbostky, nějaké věci k tomu serveru. Možná vám to napíše fail, to jediné, co musíte udělat, tak jít do toho EULA a tady přepsat false na true, true napíšete, uložit, znova start. Když se vám to dodělá, tak to můžete klasicky zavřít, jo, tady se to dá možná do lepšího toho, klidně to můžete mít jak chcete. Tak, teďka tady máte klasické ty už věci, které potřebujete k tomu serveru. Tím už máte váš Minecraft server vytvořený. Určitě ale tady tenhle server nebudete mít jenom pro vás, ale budete ho mít pro nějaké vaše kámoše, který se tam na vás připojí. To udělají úplně jednoduchým způsobem, potřebují na to aplikaci, která se jmenuje Radmin VPN. Máte odkaz v popisku. Potom, co si stáhnete ten soubor a Radmin VPN jsem použil i na minulém tutoriálu, kde jsem vám ukazoval, jak zapnout server přes LAN, tak vlastně potom, co si zapnete toho Radmina VPN, tak je to taková hodně užitečná fičurka, kde si tady dáte systém, kde si tady dáte síť, vytvořit síť a už tady už si napíšete vlastní název sítě, heslo, potvrdit heslo a kamarád udělá to stejné. Síť, připojit se k síti a napíšete tam informace, které jste předtím vytvořili v tom serveru. Budete to mít tady pak ten server a můžete tady mít online. A potom tady ty vaše čísla s tečkama, to je vaše IP adresa. Takže tu si skopírujete, tak multiplayer, ano, a add server, Minecraft Luba. A potom ještě potřebujete port a ten najdete tady v server, port máte, nesmíte to, jsou tady dva porty napsané by the way, jeden je server port a druhý ještě je tady jeden port, nesmíte to, tady query port, potřebujete tady server port. 25565, 25565 je váš port, který napíšete vlastně poté, co skopírujete to IPčko z toho Radminu, tak dáte dvojtečku a upíšete to, ten váš port, dáte done. A teď už jediné, co vám na to chybí, takže cvaknete na start, teď už vám to bude načítat. By the way, kdybyste tady chtěli vlastní mapu, tak místo toho world, tak si něco vložíte a potom tady v tomhle tom server, tak tady u map, jo, víte, ty už tady rozjel log, už tady máme celý server zaplý. Tady si můžete vlastně v tom serveru měnit difficulty, jestli chcete easy, peaceful nebo hard. Kolik chcete hráčů, aby tam mohlo být. A tady si měníte level name. Moc je, jak se bude jmenovat ten váš Minecraft server. A ten level name změníte třeba, jestli máte mapu, která se bude jmenovat parkour, tak si tam napište parkour a vložte si tady toto, odstraníte, nebo to můžete nechat, akorát zapnete v tady tomhle tom serveru, v tom výpisku tam zapnete a přepíšete teda, že místo toho word přepíšete na parkour a budete už mít tu druhou mapu. Tak a v serveru dáme refresh a už se tam můžeme připojit. Tak, a jsme tam. Mám tam online mod by the way, protože mám Origo, je autojump, ten je nejlepší. A abyste mi věřili, jo, jsem tam, píšu to tady players, despro, můžete tam připojit i s kamarádama, opravdu můžete dělat cokoliv. Já tady mám teďka vanilu. Kdybyste měli jakékoliv potíže, třeba například s Javou, se kterou jsou problémy pořád, tak doporučuji stáhnout nejnovější Javu, buď tady z jdk.java.net, anebo tady stáhnete tady tohleto Java for Windows version 8, už tady to vydané nedávno. Jsou s ním pořád potíže, vždycky doporučuji spíš najít normálně od Javy
smazat všechny staré verze a nainstalovat úplně novou Javu. Pokud vám to nepůjde, tak nainstalujete tady ten OpenJDK soubor 23 a už vám to potom půjde se připojit. Jinak vám to bude psát, že potřebujete novější verzi Javy. Pokud budete mít nějaké potíže, tak pište, když jste do komentářů, ale spíš to můžeme vyřešit na Discordu. První odkaz popisku videa. A by the way, s tím Radmin VPN se můžete úplně v pohodě připojit i na váš vlastní klasický svět. To bylo asi všecko, myslím, že jsem řekl všecko, když tak pište. A u dalšího tutoriálu se mějte hezky a ahoj.